Kapitola 0 až 20a, strana 8. První cvičení. Prohlížej, napiš a spočítej. Takže máme tady opět kostky, které jsou ale mezi sebou otočené. Takže první je 5 a 4. Levá a pravá strana rovná se 9. No, a teď to prohodím. 4 a 5. Rovná se. No, a protože je to ta samá kostička, tak je to 9 také. Druhou dvojici příkladů zvládnete určitě sami. Podíváme se na další. A tady to použijeme. Jako kdybychom měli na kostičce 16. Na jedné straně 10 a na druhé dopočítáme 6, teď to otočíme. 16 tedy je také 6 a 10. Na celé kostičce 18 puntíků, na jedné straně 10 a na druhé 8. Otočíme to, 18 je také 8 a 10. Zbytek zvládnete. Podíváme se na třetí cvičení, rozklady čísla 10 spočítej a napiš. Takže připomeneme si, my to máme ty rozklady takhle, ale tady je to, to uděláno tou svorkou ze spoda, takže 10 rozložíme na 2 a 8 nebo 10 rozložíme na 0 a 10. No, to už dávno znáte, takže u toho se zdržovat nebudeme a půjdeme na čtyřku. Podíváme se, spočítej a napiš. Tady je to už obtížnější, protože rozkládáme 16 na tři čísla. My je rozdělíme na 10 a ještě nějaké číslo 16 na 10 a 6 a tu desítku rozdělíme na 7 a 3. Čili můžeme říci, že 16 rozdělíme na 7 a 3 a 6. Jak rozdělíme sednáctku? 17, to je 10 a 7. Desítku rozdělíme na 2 a 8. Takže 2 a 8 je 10 a 7 je 17. Ano, správně, dám mě to takhle dohromady. Zkusíme ještě jeden příklad. Jak rozdělím 18, teď to zkusím nejdřív do těch 10, 6 a do 10. To mám 4 a od 10 do 18, 8. Takže tyhle dva už zkuste sami, no a tím jsme si prošli celou stranu osm.